čtyři změny zastupitelům, zeptám se, budeme promýšlet. Asi dobře ujímavku. Já bych tě poprosil, víte. Já se případně, já se připravím, ale vlastně nevím. Na pracovním zastupitelstvu jsme nějakým způsobem pracovali v těch následujících. Do roku 2018 nemám tady, se omlouvám, částku pro starostu a mám tady špatně částku pro místostarostu, který teda, nebo vlastně tady to poslední období to takhle fungovalo. Takže 24,80 členy zastupitelstva měli 850 Kč, členy rady 2500 Kč, předseda výboru nebo komisí měl 2800 Kč, členové výboru či komisí měli 2500 Kč. Tady je nějaká ukázka toho, co se děje, když dochází k souběhu některých funkcí. V případě, že je souběh zastupitele a ať se stává členem rady, tak to získává odměnu pouze jako člen rady. Když je zastupitel předsedou, po případě členem komise nebo výboru, tak v tom případě vlastně přichází tu odměnu jako zastupitel a získává odměnu pouze jako předseda, respektive člen výboru. V případě, že je tam souběh předsednictví a členství ve více komisích, po případě výbore, tak dochází k jejich součtu. V případě souběhu u radních dochází k součtu odměn jak za funkci radního, tak i funkci za člena, respektive předsedu komise nebo výboru. Na tom pracovním zastupitelstvu byly představeny tyto částky. Na tom zastupitelstvu byly prezentovány další dva sloupce. Jeden z těch sloupců jsou maximální možné odměny, které jsou definovány právě podle zákona, tak jak říkal pan tajemník. Pro uvolněnou funkci starosty je to 60 260 Kč. U neuvolněného starosty by teoreticky ta částka byla asi 32 000 Kč. Ta navrhovaná částka, kterou tady máme uvedenou, těch 26 000, je polovina maximální částky v případě uvolněného funkci u místostarosty. U člena zastupitelstva je maximální částka. A u toho neuvolněného místostarosty je jaká? Já se domnívám, že je to asi 32 000. 32 541. Děkuji. Je to nějaký 81,5% z toho, že z základní, z toho maximální. U člena zastupitelstva pak ta maximální odměna může být 1808 Kč, u člena rady to může být 7231 Kč, u předsedy výboru nebo komise 3616 Kč, u členu výboru či komise 3013 Kč. Náš návrh, který také zazněl na tom pracovním zastupitelstvu, je tedy
tadyhle ta, ten sloupec E, kdy tedy navrhujeme, aby starosta v uvolněné funkci měl odměnu 60 260 Kč, neuvolněný starosta měl tu částku 26 515 Kč, u členů zastupitelstva by byla využita maximální částka 1 808 Kč, u člena rady, aby byl nárůst ne na to maximum 7 000, ale o něco víc než 5 000. Ten výpočet jsem také prezentoval, že v okamžiku, kdyby se tedy kdyby člen zastupitelstva šel s tou odměnou z 850 Kč na 1808 Kč, tak je to nárůst 2,12x a stejným koeficientem bylo tedy postupováno u člena rady. Proto je ten nárůst tedy z 2,5 tisíce na 5 318 Kč. V případě předsedu výboru či komise a u členů výboru a komisí navrhujeme opět maximální možnou částku 3 016 Kč, respektive 3 013 Kč. Ty souběhy funkcí potom fungují vlastně ve stejném gardu jako u těch, jako to bylo v těch předchozích, případech. Mám technickou poznámku, že uvolnění starosta se ani nenavrhuje, ani neschvaluje. Přesně tak, zastupitelstvo to má vlastně kompetenci. Ale to, co řešíme, jsou uvolnění neuvolnění. Ne, ale to řešíme to, že je tam celkový navýšení, takže ta položka na starosty tam svou váhu má, protože zapadá do toho celkovýho součtu, co je rozpočtová položka. To máme v další bod. Tak. Takže ten, ta částka tam smysl měla. Prostě hlasovat o tom nebudu. Jasně. Já jako čtyřka na ten další bod to malo. V rozpočtu, nebo když se potom dostaneme v dalším bodu a budeme se bavit o rozpočtu města, tak víte, že tam byla alokovaná částka celkově 2,5 milionu korun. Ta částka 2,5 milionu korun byla vypočítána jako vlastně absolutní maximum, které by se bývalo mohlo využít dle zákona, a proto to vlastně takhle i úřad města připravoval tu alokaci té částky, teda těch 2 miliony 500 tisíc korun. Když se podíváme na to, jakým způsobem by při tomto návrhu jsme se dostali teda k finální částce. My k té finální částce musíme připočítat u případě pana starosty, musíme počítat sociální zdravotní odvody nebo na odvody na sociální zdravotní pojištění. V případě neuvolněných členů zastupitelstva a u jejich funkcí musíme počítat 9%, což je teda odvody na zdravotní pojištění. V tom případě by ta částka byla 2 miliony 45 tisíc, řeknu zaokrouhleně. Tady bych se asi mohl nějakým způsobem zastavit. Mohli bychom se teď říct, že by se těch 2,5 milionů mohlo ponížit na 2 miliony 45 tisíc. Náš návrh, který ale budeme řešit webě, a zase není záležitostí tady zastupitelstva, jsou odměny členům výboru a komisí, kteří nejsou zastupiteli, kdybychom rádi taky nějakým způsobem za jejich práci odměňovali. Takže si myslím, že by nebylo v tenhle okamžik účelné ten rozpočet potom měnit někde z těch 2,5 milionů třeba na 2 miliony 50 tisíc, ale možná je účelné udělat změnu z 2 miliony 200 tisíc a držet si tam nějakou rezervu. Samozřejmě ta částka pak finálně nemusí být vyčerpána a zase v rámci nějaké rozpočtové úpravy během roku může být pozměněna. Těch, kteří jsou v důchodu sociálně a zdravotní pojištění, se platí? A můžu se na tu výši, předpokládanou výši, kterou budou dostávat ty členové komisí výboru, kteří nejsou zastupitelé? Jsme tady měli nějaký takovýhle návrh, který jste už taky viděli. Bylo to v těch materiálech, jak na tom pracovním zastupitelstvu, tak jsem tu tabulku jednou nebo dvakrát posílal upravovanou. A skoro bych si myslel, že ta odměna by mohla být ještě nějakým způsobem vyšší. Což tady byla nějaká odměna, 3 nebo respektive 2000 jako předsedy, nebo a byla to roční odměna. Proto si myslím, že by ta částka měla být prostě vyšší. Ale jednoznačně s tím dodatkem, že ty komise musí vykonávat tu činnost. Tak, samozřejmě. Je to záležitost. Komise by si měla řídit a hlídat rada města, výbory a jejich funkci a činnost by si měla hlídat zastupitelstvo.
Komise i výbory jsou, ani členové jsou odvolatelní. Když s jejich práci nebudeme spokojení, tak neznamená, že tam budou jenom sedět a budou brát položky. Já bych skutečně v tomhle období chtěl ty služby nebo tu práci těch lidí ve výborech a komisích využívat maximálně nebo výrazným způsobem, takže si myslím, že i ty odměny jsou potom odpovídající a proto je tady tím způsobem navržené. Já jenom doplním pana Tereza Nedlákem, a celým zastupitelstvu jsme to tam řešili a připomínkovala jsem to, aby to tam bylo zohledněné, když už jsem nebyla, aby to třeba se některá komisa ani neslyšela a vám si nebyly. Můžete teda řešit formou, že když se těm členům komise píšu se zastupitelé, že jsme to schvalovali až na konci toho období, podle toho, kde se pracovali, jak pracovali? Jako může to tak být samozřejmě, nebo to můžeme udělat třeba na nějaký pololetní bázi. Je to takový, jakože zastupitelům věříme, zatím ostatně nevěříme. To je asi potom na věci nějaké dohody. Co to znamená, že tohle jak komise funguje do teď? Zákon říká, že to zastupitelé se dostat musí, zatímco ti nezastupitelé mohou. V tom je ten rozdíl, umožňuje nám to tedy s tím manipulovat, takže to může být vypláceno na základě skutečné činnosti. To potom teda, jak jsem říkal, budeme řešit nějakým způsobem na radě tyhle ty odměny samé. Potom váš názor na výši těch připomínek. Já bych teda jako byla ráda, to nevyznělo, takže předpokládám, že ti nezastupitelé nebudou pracovat a zastupitelé budou se, protože to tak nevypadá. Ale asi bych to řešila, až v okamžiku, kdy zjistíme, že ty naše některá z těch komisí nefunguje, tak to budu dělat. Můžeme z té komise odvolat. Dobře, ale ta odměna za to dáme do týmu náležitosti. To tak je. Jo. Jestli můžu, pro mě poměrně mnohá ta funkce toho neuvolněného místostarosty. My jsme si to vysvětlovali i vzájemně, díky moc za tu diskuzi, která proběhla vlastně mimo jako veřejné zastupitelstvo. A já bych jsem určitě chtěl dát jenom ten prostor obhájit vlastně tuhle tu částku vám, aby jsme to vlastně všichni slyšeli po spolu. A vlastně v čem je ten uvolněný místostarosta nový oproti vlastně místostarostovi, který byl původně. Také neuvolněný. Tak, byl tady na to dotaz od vás, já jsem rád, že to tady tak zaznělo takhle nahlas a můžete tady říct nahlas. Ta částka výrazným způsobem narostla, jestli se nepletu, tak v tom minulém volebním období ta částka pro neuvolněného pana místostarostu byla někde 11 000. My, když jsme se s panem starostou bavili o té mojí funkci, tak jsme se bavili tak, že by jsem tady fungoval nějakým způsobem na poloviční úvazek, což vlastně jakoby legislativa neumožňuje jako uvolnění na poloviční úvazek. Takže zůstávám ve funkci neuvolněného místostarosty, nicméně ve svém zaměstnání si tady snižuju pracovní úvazek z celého úvazku na 0,7. Už teď od listopadu jsem se snažil tady poctivě být teda minimálně aspoň každou středu, plus do budoucna plánu ještě jeden, když se necítně celý pracovní den skutečně teda fungovat na městském úřadu. Tady z toho důvodu teda potom byla zvolena tato částka, která chápu, že se že je prostě relativně vysoká. Můžete ještě jednou zopakovat, jak ty kompetence mezi starostou a místostarostou budou? Když jsme si tohle s panem starostou nějakým způsobem probírali, tak jsme se bavili o tom, že se na to starosta bude hlídat, jestli se nepletu, že na starosti oblast školství, oblast životního prostředí, oblast, řekněme, komunikace. A dotací. A dotací, tak, správně.
15%. Pan starosta bude mít provoz, úřad, přenesenou působnost, rozvoj města. Prostě všechno to, co je definováno v zákoně o obcí. Jinak ještě k tomu, to funguje ta spolupráce tak, že my samozřejmě z hlediska styku z veřejnosti je potřeba, aby víte, tam nějakou dobu byl, měl určité hodiny. Ale z hlediska spolupráce, ta spolupráce neprobíhá jenom v těch dvojdnech, ale probíhá prakticky podnáme, protože si něco odložíme, posíláme, píšeme, sklonujeme, scházíme. Tak, Vítku, naplnil si. Já myslím, že už myslím, tady... Myslím, že prostor pro diskuzi. Pokud nepotřebujete provítání, že byste tam vzpomněli, já myslím, že... Usnesení k tomuto bodu, bodu hodnou zastupitelů. Usnesení 4 zní. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 318/2017 neuvolněným zastupitelům města za výkon funkce na výkon funkce v následující výši člen rady 5318 korun český, předseda výboru či komise 3616 korun český, člen výboru či komise 3013 korun českých a člen zastupitelstva 1808 korun českých. Neuvolněný místostarosta 26 515 korun českých. V případě souběhu funkce člena zastupitelstva a jakékoliv jiné funkce se odměna za výkon funkce zastupitele nepřiznává. V případě souběhu výkonu více funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města se stanovuje odměna jako souhrn odměn za výkon funkcí člena rady města a předsedy nebo člena výboru zastupitelstva. Odměna bude poskytována 1. ledna roku 2019. Kdo je pro přijetí usnesení? Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 13 máme pro. Jsem se zdržel, protože jste se zasekněli ve střetu zájmu při rozhodování. A ještě jenom zdržel se, protože jsem zdržel. Vás zdržel. A prosím vás, nebudu o tom hlasovat, dáme hlas občance. Ale než budete mluvit, můžu vám říct to své řek na hlas. Že o tom, já osobně, můj osobní postoj, já bych členům komisí osobně se budu hlasovat pro to, aby se jim ta částka přiznala fix a nepřiznávala se potom, až to někdo zhodnotí. A jinak ten systém rozhodování bude opatrný, bude v radě města. Jo? Nikoli teď zastupit, co vám má to slovo. A já jsem souhlasila s tím a ráda, že budu jako v komisii, jako úplně bezvadný a nepočítala jsem s tím, že budu za to něco brát, s tím jsem vůbec nepočítala. A teď to mě jako trošku zarazilo a chtěla jsem to obecně dělat. A teď mě trochu zarazilo, že teda se někdo bude scházet a bude hodnotit, a podle jakých kritérií bude hodnotit, jak je se mnou spokojený nebo nespokojený, to znamená, jestli jdu někomu na ruku nebo na lopat. To se mi vůbec nelíbí. Buď odvádím svoji práci tak, jak ji mám odvádět, a když ji neodvádím, a tak prostě nechci vůbec žádný peníze. Buď to bude zadarmo a budu pracovat, anebo když už, tak mě nemůže přeci nikdo ohodnotit podle čeho, podle jakých kritérií. Jinak by v té komisi nebyla, když nechtěla dělat. Odpovím na dvě věci. První je to, že to byl pouze návrh zastupitele, který si něco myslí. A druhý zastupitel si třeba myslí něco jiného. Prosím, pane. Já jsem pověděl, jestli ta komise bude scházet nebo nebude, a to nějak bude pracovat, do toho samozřejmě nikdo nechce. A paní Nehasilová. Já bych ještě ráda to taky dovysvětlila, protože celá tato situace vyplynula z práce komisí v minulém a předminulém volebním období, kdy
z jednacích řádů těch komisí vyplývá, že zastupitelé mají být informováni o tom, kdy se komise schází. Máme mít potom k dispozici zápis na webu města a tyhle ty věci nebyly plněny. A druhá věc, proto jsme se na to ptali a proto jsme v minulém volebním období navrhovali, ať ti zastupitelé, kteří pobírají plat nebo odměnu za členství v komisích, ať se té své odměny do té doby, než tohle to bude jako plněno, tak ať se jí vzdají. Takže celá tato vlastně jakoby věc vyplynula z nefunkčnosti některých komisí po určitou část minulého volebního období. A ještě druhá věc k tomu, po ty předchozí volební období řadoví občané, nezastupitelé tu odměnu nepobírali, takže to vlastně se jich vůbec netýkalo a vybývá to jenom opravdu z té práce těch zastupitelových komisí. Pan doktor, a při diskuzi na tom provizorním projednávání rozpočtu před týdnem, tak zaznělo to, že tato částka je malou částkou, ale přesto určitou motivací pro ty lidi, aby se vyloučil ten důvod, že ty komise v tom minulém období opracovaly, protože ty lidi se cítili, že to dělají prostě jenom za hubičku. Ta částka je podle mě je téměř nicotná. Je to skutečně symbolické. Takže vám děkuju všem za příspěvky. O té věci tedy se rozhodne v radě města, jestli bude, nebude, jaké výši. Tak. Myslím, že máme i zasilání.